Strana 3, cvičení 2, přečteme si zadání. Do tabulek doplňte chybějící údaje. Takže vidím zde tabulky 2. Jedna je nadepsaná sčítanec-sčítanec, zde jsou i čísla, a součet, jo, tak ten tam máme doplňovat. Druhá tabulka, menšenec-menšitel a máme doplňovat rozdíl. Čili sčítanec-sčítanec, součet, o co se jedná o sčítání. Čili jak si představíme sloupeček A? Sčítanec, 36. Řekli jsme si, že se jedná o sčítání plus 27. Rovná se a výsledek sčítání je součet. Vypočítáme 36 plus 20 rovná se, tady si napíši 56 plus 6 rovná se 6 plus 7, 13. 63. Takže já dopis, dopisuji součet 63. Ještě jeden příklad si ukážeme. 24 plus, co pak to tam máme? 59. A už můžete počítat. 24 plus 50, tak to si necháme v hlavě, to je 74 plus 9 rovná se. 80, kolik? 3. Tak, to je ukázka dvou sloupečků v první tabulce a podíváme se. Menšenec menšitel rozdíl, to se jedná o odčítání. Takže sloupeček F. 93, odčítání minus 28. Tak, 93 minus 20 rovná se. 73 minus 8, takže tady já si můžu pomoci 13 minus 8 rovná se 5, takže se dostávám do té do desítky před 65. 65 a další příklad 85 minus 36 rovná se, takže odečteme 85 minus 30 55. Mínus 6, 55, minus 6, 15, minus 6, 9, 40, kolik? 9. Tak, tohle byla ukázka. Teď si vemte papír. Na chvíli vypněte video, vypočítejte zbývající sloupce, no a za chvíli si ho zapněte a já vám ukážu řešení. Takže vypínáte teď. No a kdo si nyní... Zapnul zpátky video a chce si zkontrolovat výsledky. Prosím, tady jsou. Takže já si nejdříve zkontroluji to, co jsem vypočítal. Já to mám dobře. No a pokud jste tady ty příklady vypočítali také dobře, no tak jste se určitě zlepšili v pamětném sčítání a odčítání.